Salve, asasíni! A vítám vás u výroční 15. epizody naší hry Assassin's Creed Brotherhood. My jsme zpátky v Římě, přirozeně. A co nás dneska čeká, nevím, ne. No. Měli jsme poskočit zase v hlavním příběhu. Tady máme furt mise Kristýny, jo, to je jenom Rosa da Firenze. Da Fiore, tak. Jo, mohli bychom dodělat ty dungeony. To by mohlo být zajímavý. Ale každopádně, co nás bude zajímat, jsou hlavně mise zlodějí. To je jenom liška. Ne, jsou tady úkoly zlodějů, OK. Dobře. Takže půjdeme k lišce a uděláme si úkoly zlodějů. Moment, jsme tady, to znamená, že musíme proběhnout tudy. Oh, you son of a bitch. Co pak, hajzlíku? Ektuna! Ve dvojice tohle fungovalo jako to. Jako něco, co mi nedá hledanost. Akorát teďko najít nějaký ten plagáte, nebo něco takovýho. Jo, no nebo upletíme Herolda. Ne, tady máme ještě dost peněz. Nedržel jsem running speed, což je škoda. Teď zkoušel. Tam je další práskač. Je sice pěkné, ale tohle by mělo stačit. A co se toho týče, máme tady nějaký tunel, jo. Aby jsme nemuseli zpátky na ostrov. Přišel jsem na míru známosti, nice. 16 litrů v tresore. Zde přestane tady na tom, jo. To jsem úplně nechtěl, ale nevadí. Ale je to takový pěkný. Tak a liška je někde úplně, nemáme, jo, to nemáme k dispozici, protože tam jsme. Ono se blbě se stojí z místa, kde člověk je nějaké jiné, teda samozřejmě Dark Souls to jde úplně snadno a pak si říkáš, jaký jsi idiot, že z místa, kde jsi, se portuješ na místo, kde seš. Takže samozřejmě nejdřív skočíme semka. A vaky, jo, to furt nemůžeme, šapy i ty nechce, ale rozhodně koupíme padáky. Tak, ty mi dej prachy. Zrovna, že nemám ty investice. Skočíme ke kováři. Skočíme ke kováři, ať si koupíme již tak. Tak ty, a zbroj, jo, můžeme koupit novou. Holeně. A lokty. Super. Super, super. Milánský meč. Poškození meč rychlosti. Já si koupíme kladivo kondotiéra. A víc tady už není, kromě milánského meče, kterým se vyzbrojíme. Malé zbraně. Nic, kuše furt stejná, munice plno, o, kůřový nejsou. Kulky plný a šípky do kuše. Plníme a nic neprodáváme. Super. Tak jsme připraveni udělat další šípku do toho, do seníku. A potřebujeme zahájit mise těch lupičů, dlouho jsme je nedělali. Musíme pomoct Ilan Volpemu, když jsme pomohli Klaudii. Wait a second. Něco mi říká, že ta mise bude spíš nahoře. Že bych tady se nevzal zatím vyhlídku ještě? To mi přijde divné, ale budíš.
jako já nemám totiž hotový mise zlodějů, to vím. Akorát nemůžu najít, kde tady ta mise má být. A jestli jsem se koukl a místo mise zlodějů... To je cech zlodějů, tak to je... Tak to je dobrý bash. Bash. Úkol zlodějů, ano. Akorát kde je ten úkol? Protože to vypadá jako, že to je venku. Moment, soudek? Ezio. Le cento occhi are angry. Bene. I expect retaliation. They will have no opportunity. We take the fight to them. Seek out my spies. They plan as we speak. OK. Takže jsme tady měli najít soudek piva. Nebo něčeho takového. Tak jo, takže kluci, kde pak jste? Počkej, co to je? Leonardo to nepotřebuje. Jo, takže kluci jsou rozmístění tady. Tady je úkol zlodějů dokonce. Jo. Dobře, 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 takže začneme nejprve s úkolem u toho, u základny. Ukryt na ostrově Tiber a jdeme na to. Dneska budeme dělat zase tady vedlejšáky. Ono, nám už nezbývá dělat nic moc než ty vedlejšáky, protože pak už, jak jsem říkal, poslední dvě sekvence jsou, myslím, takový kratší. Tak. Jo, on je tady dole. Tak uděláme takovouhle strategickou otočku. Krásně jsme sletěli našemu společníkovi. It is filled with pardons, promises, and payoffs. Needless to say, it holds great value for our guild if you manage to steal it. Nespozorování. Ježišmarja, stealth na plnou synchronizaci. Tak jo. To znamená, že se připravíme kuši. Protože to bude velmi důležité pro náš úspěch. Sestřelit co nejvíc očiček dolů. A uvidíme, jak to bude. Takže tady to vezmeme tady podchodem. Výborně, ten jde tudy. Co tady mácháš rukama? Opla, tady nám někdo zemřel. Tak si vezmeme jejich cennosti. No, velmi zajímavý záběr na Ezio vzadek. No co, musíme se toho vytěžit co nejvíc, ne? Netušil jsem, že, ale že to jde schodit takhle jednoduše, že do toho člověk vrazí, do člověk. Takže několik sniperů šniclů. Tak proč se tu vlezeme semka na tuhle stranu? Tak jo, takže jak to máme? Tamhle je jeden hňup, tady je jeden hňup. Tady je někde truhlička. Jo, ono je tady ta vajka Borgia.
Kdybych bych měl udělat pomalu nějaký ten... ten stream, kde bych je šel se sbírat. No prdele. Takže si dáme kuši. Fuck. On přišel ze zhora, to dáme na plnou synchronizaci. Sorry, že zase nemluvím, ale snažím se soustředit. A přitom, když člověk vymýšlí, jak najít ten úhel. Dobře. To je trošku smutný, ale co se dá dělat? Takže ty stánky nejdou takhle popnout. Dobře. Uhni. Ty voho, jaký odlítl ten slunečník. Takže asasín se přebíjí. To je někde... a tam je truklička. Takže to uděláme takhle. Výborně, krásně na truhlu jsme přistáli. A safír dokonce v ní byl. Super. Takže si vylezeme nahoru a půjdeme zlikvidovat tuhletu základnu. Chápu, že to zatím stráží ty. Vojáci přece jenom oni to mají dát těsným kámošům. Ze 100 očiček. To jsem nechtěl. Výborně, tohle bychom měli. Oči otevřeny. No to je ta vlajka Borgiu. Tak kluci si to tady tak trošku asi už rozmysleli nahoře. No ten pro jistotu je o patro níž, tak taky si vezmeme zásobu šipek. Tak není nikdy dost. Tak jo. OK, tam jsou nějaký vojáci. Ale ne, že by byli nějaký tady. Pardon. Pošleme asasíny. Jo, streamárím permanentně. Nic zajímavého. Si vezmeme tady penízky. Doručte ho kome. Tak jsem dal tu vlajku. Co se tady děje? Myslím si, že tam nezůstanu. OK, tohle bylo trošku těsný, ale budíš. Povedlo se mi zdrhnout. Úspěšně. Nespozorá na štěstí. Co dělá ten chlapek v tom divném asasínském obleku, který ho možná nejspíš hledáme. Tady nahoře u nás na střeše a když se tu zrovna ozval takový ten divný výstřel. To asi bych měl jít prověřit na blízko asi. Ale to nebude určitě nic vážného. Tak uvněte kluci, holky.
Dobře, tak to vezmeme přes banku. A budeme hned tady. Nahoře. Zaznamenáme vlaječku hned. Tím máme když tak do budoucna, samozřejmě už mám 16 sebraných, což je celkem průšvih. Všechno. Nice. Je to pro synchronizace, výborně. Takže další mise bude tahleta. Což znamená tamhle nalevo. Nebyli jsme zpozorováni, což je super, čupr, duper, hyper, turbo, ultra, iber, super. Jezi, jo, jenže je to těžký po takovém skoku udělat dne další přeskok, ale nemusel by se snažit slíct dolů. Takže vezmeme to dál po střechách. Tak, výborně. Tak doufám, že se mi to podaří vydat tenhle ten díl normálně jak je plánováno, tedy v neděli v 8 večer, protože momentálně neděle je 11:45. Což jako by mělo jít v pohodě. Jediný problém je, že se bojím, aby to bylo včas zpracovaný na YouTube, protože já dělám to falešný, říkám falešný 4K. Z toho důvodu, že jak nemám prostě ten partnerák, nebo jak to říct, takže prostě nemám YouTube money, tak a mám základní kodek AVI1, nebo jak se to hejtuje, a nemám VP09, kterou získám tak, že dělám právě to falešný 4K. Abych to video vypálil lépe. Toho dokonce. Dvakrát jsme museli hodit heal. They do not see us, but the Cento Occhi prey upon these people. Their banditi patrol Roma's rooftops today. If they were to disappear, no one would miss them. Okay. Tak co máme udělat? Zabít všechny pomocí pistole. Tři cíle je dobrý. Jasně. Zavolat Assassino je hračka, kterou zvládne každý, ale budeme chtít bez toho. Aha, tak ne, tak to není tady dole, tak ano, Ezio, zkus se ještě párkrát vymáchat v tom stejně. Chtěl jsem vzít tady tuhle truhličku, ale očividně to nešlo tak, jak jsem plánoval, což nevadí. Takže my si dáme tady samozřejmě jeden summit. Proč se překlikávám? Pistole. Máme 5 nábojů, to by mělo stačit do nějakého čička, aby jsme. No asi nebudu říkat radši, co bychom s nima měli udělat, protože YouTube by to nemusel vzít moc dobře. Jak říkám, nemám sice partnera, ale jen potřeba, aby YouTube. What the fuck is that? Dělal. Teď jsem potřeboval schválně přistát. Boha, ten hajzlík zdrhá. To je větší hardcore, než jsem čekal. Nebo dělá nějaký kolečko pravidelný. Ne, musím se přiblížit k cíli. Samozřejmě, protože je to spojené s Borgiou. Ty voho, to jako je hardcore celkem. OK, tohle mi prolítlo těsně kolem ucha. Tak výborně to.
Za pomoci asasínky bychom jednoho měli. On nic u sebe neměl, jo? To je na prd. Tak hodíme heal. A připravíme pistolku na další, takže budou kluci utíkat před náma. Zajímavé. Aspoň už tušíme, co nás čeká. Nepamatuju si, že bych někdy vlastně dělal pořádně tyhle ty úkoly. Ať už kurtizán nebo vlastně těch zlodějů. Takže je to pro mě takový poprvý, že to procházím. Ja, dobrý, tady je nějaký... Nevím co, zabiš. Já se už tam čeká hajzlík. Prdele. Fuck. Ty vole, už se vyhnul dvěma klukám. Dobrý, třetí nedokázal dočnout. Tak než dojdeme pro třetího, měli bychom dokoupit pistol, náboje do pistole. Takže to nemá zase prd, což jako je na prd, protože jsem doufal v nějaký cenný materie. Jo, takže tenhle je hned u kováře, což je super. Protože tam můžeme dokoupit munici. Jako tohle plachtění se mi líbí, fakt. Jo, takže ten je tady dole. Tamto jsme ještě nenašli, tak to je dobrý. Munice, kulky. Jako nechápu, proč kulek nemůže mít Ezio třeba 20 taky. Chápu, pistole je mocná věc, ale do HIV, to je něco tak malého, který může v klidu nosit po kapse. Tak výborně. Všichni pomocí pistole dole. Nehle, co se to děje, kdo tady střílí? Ale jednou zjistil, že je taky mrtvý. Takže další bandita u kole tady. Celkem zajímavý. Hlavně je ta plná synchronizačka. Zabít všechny pomocí pistole byla velmi, velmi zajímavá. A ano, vím, že jsem teď dostal masivní damage za pádu. Nicméně já bych chtěl zkusit to. Najít doktora, abych se vyléčil. Nemůžeme poklady nic. Štvou mě, že nemůžu dělat investice, no. Dobře, to jsem úplně cího nechtěl jít, ale budíš. Tak pěkně tady do podchodu. To je ono. Ale kde je nějaký doktorek? Je tady nějaký doktore? A, je, výborně. Hezký skok. Obětní beránci dokončení. Tady je. Ano, chci vyhlíjovat a chci koupit lékařské zásoby. Rychle je to, musím úkol obchodu dodělat. Špičatým předmětům. Ach, kámo, to, co mě zranilo, bylo dopad asi tak z 10 metrů na tvrdou dlažbu. To se špičatým předmětem nemá co dočinění. A, tady je. Nechci koně. Zase nějaký kac, co chce závodit. Pod 60 vteřin, jo? Tři, dva, jedna. A ať to kurva sviští, jak by řekl ten král žebráku. Předtím zaklínači. Wait, what? OK, táma. Dobře,
Jsme na začátku, klidně to stihneme. Jenom potřebuji vidět, jak to dát. Je blbý, že máme jenom vlastně pět padáků, což není úplně moc, ale to by mělo poměrně v pohodě. Jako celkem pozdě se objevují ty kontrolní body. Dobré použití padáku. Fuck off. Tohle není sportovní. Za první mě štve, že nemáme teda hudbu. No tak tohle je úplně na hovno. Hej, fuck off! Co to je? To jako já mám při závodě ještě zabíjet strážný nebo co? To prdele. No tak hro, všem je ta zábava, když tě je furt snajprušný clu. Jako, WTF? Takže 15 sekund mi může zbývat při konci závodu. Fuck off, těma šípama. Mám půl minutu. Jasně, zahlez do té pergoly, ne? Jako jak tohle máš stihnout za 15 sekund, teda za minutu, netuším. Jako vážně? Ještě skok důvěry? Ježíš Maria, co to je za cancer trasu tohleto? Hej, nemám problém se zajímavou parku trasu. Neměl jsem problém s žádnou zatím. Ale tohleto? Ale tohleto, ty píšťa, co to kurva je? Miliarda vojáků na střechách. Skočím úplně blbě teďko, jak jsem nasraný a nepřemýšlím, kudy mám běžet. Ale místo toho přemýšlím, jak se zbavit vojáků na střechách. A to je průser. Jak to máš udělat, když prostě musíš přemýšlet, tady je voják. Tady tě snajprujou neustále. Prostě dostanu dvě šipky, kvůli tomu, že jsou tady kacos. Tak jo. Ne, a prostě Ezio tady skočí skok důvěry. Prostě tady je skok důvěry jako na nasrání. Prostě nemůžeš tady skočit s tím spadákem. Máš tam 10 sekund zhruba na to, aby si tu trať dokončil. 10 sekund máš na to, abys to stihl. Prostě není na to čas.
Prostě nemáš če... No. Dobře, chtěl jsem poslat... Ty... Chtěl jsem poslat rekruty. Dobrý, šlo to. Jenomže co se pak posralo? Neměl jsem čas na to. Neměl jsem čas na... Na padák. Což je pak na hovno. Halo! Ty vole! Ono to nezaregistrovalo, když tam strčí ruku a... Ne, musíš jít přímo středem bubliny. Ty vole, nejvíc cancer mise v celé hře? Závod. Závod, ty vole. Tak to je dobrý. Tentokrát nevyskočíš nahoru, Ezio. No to je zajímavý, ty vole. Vej! Já na něj pošlu! Já na něj pošlu moje rekruty! A on mě stejně... Prostě se otočí a strefí mě. Ej, jako tohle nemá s výzvou nic společného. Výzva je, kdyby to mělo být fakt natěsno kvůli tomu, že to je obtížný parkour. A ne, že tam máš miliardu strážných, co ti budou snajprovat. A budou ti srát parkour. To jako fakt není ta zábava, kterou chceme. Počkej, jako Ezio tam stál a najednou se rozhodl, že spadne dolů? Tak jako jdi do prdele hru. Jdi do prdele hru. Jako sorry, že jsem slanej, ale prostě... Co na to mám říct? Co na to mám říct prostě? Co na to mám říct? Když ten kat, co si řekne... Nope. Tak výborně, tohle by mohlo trošku fungovat. A snad? Tak pojď Ezio. Jako děláš si srandu? Já jsem ten bod minul nebo co? Mě tady mi se tak sere. Mě tam se tak sere. Prostě jenom, že to je nějaký debil. Ty vole, ty jsi starší, než jsem čekal. Pojď dát tady závod, kde je miliarda strážných kolem. Který tě budou snipit. A běžím mimo zase, ty vole. Se soustředím na to, abych na něj poslal ty rekruty a místo to... Abych si běžel takhle, tak běžím takhle. Jako chci tu misi udělat. Ale jako sere mě. Plný síly. Jo, by the way, ty rekruti se neobjevily samozřejmě. Kdyby aspoň do toho hrála nějaká hudba. Výborně, Ezio. Jako a pak je tady prostě tenhle ten bod. Prostě ti ho daj do dipu, aby si ztratil čas, ne? Prostě do úzký prodlevy mezi dvěma barákama ti dají ještě jeden bod, za který máš proběhnout, aby si prostě ztratil ten čas.
to je ta Genser mapa tohleto. Nebo spíš trať. Než cokoliv jinýho. Tak dobrý, dáme jednoho kacu, aspoň máme dole. No tak dělej, Ezio. Jo. Dělej, vylez nahoru, ty pičo. Nejvíc cancer mi se v dějinách. Počkej, a proč nemám zase tady nakliklý ty? Cípní kundo. Ty vole, nejvíc hrozný závod na světě. A jsem se to posral na konci sám. Tím, jak jsem byl schopný identifikovat, že mám vylíst nahoru. Tak pojďme radši na další úkol. Kdybychom cestou našli nějakého krejčího, bylo by to víc než super. A tamhle jeden je zrovna. Jakoby to byla šťastná náhoda. Tamhle. Dobře. Prostě ho musíme zastřelit. Pepřovník černý. To není to, co potřebujeme. Dobře, nastavení, ovládání, upravit ovládání, rychlý vstup. Já nemůžu dát jako úplně rychlý slot. Takhle. Jsem to udělal blbě. Aha, vajíčka. Tak to si uložíme. Já jako jsem si to nějak očividně vycvakl, tu skrytou čepel z toho slotu. Tak, výborně, známost je dole. A co si ní dělají svoji práci, což je super, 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 hyper, turbo, ultra, super, duper. Tak. Kolega je někde tady, že? Jo, super. Padáky potřebujeme koupit všechny, takže tady... Aha. Takže tady mají 2-2 a dejme jim všechny padáky, co máš. Výborně. Tak jo, potřebujeme doběhnout tamhle 150 metrů. Čili hned za rohem. Aby jsme zahájili další úkol zlodějů, doufám, že mnohem méně toxický než ten současný. Víte co, zapte tyhle ty bastardy. Ty vahujaše. To se schováváš tady, jo? OK. Prach je v trezoru, super. Despite his eloquence, he often fights with a Borgia guard named Galvano. We now have a chance to damage relations between our two enemies. Find Galvano, kill him, and take something personal from his body. Plant it on Vincenzo.
My brothers and I will make sure the Borgia hear what we want them to hear. Okay. Zostaň nespozorovaný. OK, myslím si, že tohle to bude vyžadovat hlavně moje rekruty zase. Abych to získal nepozorovaný kely a všechno to. Tak tohle se bude hodit. Další. Výborně. Musel jsem jich nasadit trošku víc, než jsem chtěl. No, krádež byla úspěšná. Hodí ty hodil na ulici, OK. Důkaz Vincencovi. OK. Sorry, kamaráde. Nice. Vincenzo, Albano's been found dead. What business is that of mine? You two were on bad terms. I have to search you. If you must. It will only serve to exonerate me. What is that? Come with me. OK, výborně, to se povedlo. To je hodně pomohli rekruti. Což znamená momentálně to, že tady nejsou žádné další úkoly zlodějů. To znamená, že se musíme vrátit zpátky k Lišce a nejrychlejší bod, teda nejbližší bod rychlého cestování je tady. To znamená otočit se. Tak, čau holky, dneska vás nepotřebuji, dneska já mu kvůli pro kluky. Já jsem pomohl dřív. Já vím, že musím nejdřív kvůli Volpemu, abych dostal další úkoly, tak už tam běžím. Jako buldozer. Trošku paniky samozřejmě mezi strážnýma. Zlodějů, výborně, a jdeme dál. SPQR. Ahoj, Cesar. Já ti dám, buď opatrný. Já jsem tady hlavní ten sponzor, takže budu dělat to, co se řekne. Bude se dělat, co se řekne. Tak zase zpátky k soudku. Ne, židlička. Ezio, your help has been invaluable. Now we must finish the Centuoki. Only their leaders deal with the Borgia. Remove them and the gang disbands permanently. I will consult with your spies. Bene. To je pár divní, jak se vždycky zastaví těch dveřích, abych já přebral kontrolu nad tím otecněm. Takže, kde máme další úkolíky? Nejbližší je tady. Dobře, B, ne?
Ne. Době, že nepamatuju si, jak se to má jmenovat. Jo, Tiberský přístav, to je přesně ono. Kolik máme? Ještě takových 15 minut, tak snad pár úkolů stihneme. Tak. Výborně. A jdeme hned na ten úkol. Taková, tohle jsem nechtěl lezi, aby si lezl na sloup. Říkám, neles na sloup. Ten byl usazený někde nahoře, ne? Tak, tohle a jednou nahoru. A máme ho tady. Ezio, one of the Cento Occhi leaders has worked his way into our own guild. He is an accomplished liar. Responsible for the deaths of many of our brothers. Come, I will lead you to him. Okay, to musí skrýt ty čepele. Doufám, že jsi aspoň schoval tu dýku. Ne, ty běžíš s tou dýkou. Protože běhat s dýkou po střechách není nejbezpečnější způsob, ale budíš, asi je profík. Já ne. Bere zbytečně složitou trasu, jo? Víš to, příteli. Tak tady chvilku počkáme, ať ho neskopneme dolů. Takže kdybychom ho skopli dolů, tak o to může stát pomalu i život. Ne, tudy. Aspoň to není typický escort quest. Tušil jsem, že půjdeš semka. Přežijte přepadení. OK, takže on byl ten zrádce. Takže on byl zrádce, to je dobrý plot twist. Mě přivedl přímo do embuše. No jako byl dobrý plot twist. Tak ale si nakrajeme, no ne nakrajeme, si nabereme zpátky zásoby. Protože to je jedině správně. Aby jsme měli plnou zásobárnu hned, jak zase odejdeme. A nechceme opustit kruh, no. To znamená, že úkol je splněn. Ještě zůstaneme v kruhu. Tak. Já ti dám, že se přijdeš podívat zblízka na to, co se stalo. Jako dobrý úkol. Samozřejmě poslat pak na mě armádu. Dobrý nápad. Takže další máme tady. Vidíme ještě někde jinde úkol zlodějů? Ne. Takže nejrychlejší cestování je napravo. OK. Tady by mělo být tato rychlé cestování. To tunelo. Jep. Tady je.
Tady tohle si uložíme a nemá být tady někde trulička náhodou. Ne? Tak asi ne. Tak ho vezmeme jenom tady rychlé cestování. A přejdeme na část mapy, kam potřebujeme, což je severní Campagna. Navíc jsme se dostali k dalšímu úkolu. A jako mě nenapadlo, že vlastně ten, co nás vede, že by to mohl být on. Jenom se říma, jo, k tomu se taky dostanu časem. Tak jo, schválně. Jsi tak dobrý, abys mě následoval? Dobře, jedz, jo, prý to vezme trošku jinou cestou. A. Tak, uděláme parachuting. Výborně. Momentálně vysílat své rekruty nebudu, protože se mi můžou hodit v misích, což jsme tady všechno viděli. Ty mi dáš koně a rád. Jeď, Edzi. Dobře, tak prý doběhneš pěšky, jak chceš. Tak co máš ty příteli? Ezio, La Volpe tells me you are a skilled horseman. I have discovered that the leaders of the Cento Occhi train on horseback at the Circo Massimo. Circus Maximus. This grants us an opportunity to cut down several of them in one place. Nice, remíza. OK. Skrytou čepelí, rozumíme. Jak je Circus Maximus daleko? Kdyby ho daleko. Daleko je Circus Maximus. Takže tady ten kuň se nám bude hodit. A předpokladu, že tam nějak můžeme dojet. Výborně. Můžeme něco renovovat, jo? Nebo koupit dokonce. Co tady můžeme koupit? OK, nevím, co jsem to... Jo, obchod. Obchod jsem koupil. Nice. Takže jedem. Koupili jsme si tady ten trh a můžeme pokračovat na Circus Maximus. Basilika Emilia. Měl bych zapracovat na pravdě. Abych zjistil, co vlastně teďko subjekt 16 nebo 15, já teďko nevím, který to byl. Zjistil dalšího. Úžasný, koupit jsme ruiny. To je dobrý investický záměr. Jedzi, jo, koupit ruiny. Tam zmizel ten kůň. Výborně. Tak, a teď už bychom měli dojet k Circu Maximu. Potřebujeme nahoru. Na výtah. Dobrý, už jsem se lekl, že to nedá, jedzi. Proč použijte padák, jak chci? Tak pojďte, kluci. Paura.
to on. Tak, koníku, počkej mě. Dobře. Haha, ten neuteče. Dobře, tak udělali jsme tady trošku větší bregl, než jsme asi chtěli. Stává se. Tak odplníme si životy. Koník už přichází, výborně. Jak musím se k cíli přiblížit? Já nemůžu za to, že ty cíle jsou v prdeli úplně. Haló? Počkej, jakože oni mě nějak viděli a všichni zdrhli? Ježišmarja, tohle bullshit zase. Ezio, co s tou herkou děláš? OK, dobrý, to máme druhýho. Jako nevím, proč při tom prvním pokusu úplně byli všichni v prdeli už úplně. Nice. Jak to, že tenhle ten přežil, by mě zajímalo. Nějakého kolega koupil šíp místo něj. Každopádně další killy v sedle, což je super. Útoky z lodí byly zastaveny, jakože máme hotovo? Koukneme do DNA. A věže Borgiu, templářští agenti, Kristýna, vražd... Zloději. Najít vzpomínku ve světě, OK. Ještě jedna vzpomínka. Přirozeně u toho, u La Volpeho. Prázdná budova frakce, tak to už dlouho nebude. Hned si ji tam pošleme, tam zloděje třeba. Ať hlídají tady tuhle krajinu. Ne, jo, kuj nebu... Dej. Opravdu si říkám, že občas bych radši měl zpátky klepnu. Ta se ovládala trošku lépe. Hej, kikoti. OK, člověk jim proskočí na hlavu, oni... Co? Tak, jsem říkal zloději. Ať tady hlídají. A teďko potřebujeme dojet na to, na Koloseum.
A co uděláme je to, že uděláme vlastně ještě tenhle poslední úkol. A utneme tu epizodu až potom. Je, hele kolego, ty jsi super tady. Zabit v sedle, děkuji mnohokrát, nashledanou. Takže tady je tohle, jo, to jsou normální trupři. Takže rychle zpátky k La Volpemu. Ještě tam pro nás něco má, možná to je nějaká zakončovačka. Což by bylo úplně ideální. Přece nemůžu úplně chtít protahovat video na hoďku a půl. A stihne dneska vyjít včas. Já už jim to odložím na devátou, ale to už jste asi zjistil, v kolik vyšlo. Tak rychle semka. Počkej. To je cech zlodějů, to nechcem. Zloděj jednička, kortizány pětka, ještě nemám, jo, ty strážní musím furt farmit. To ještě je papežence, sedla a jedna série o 5 kilech a sosiní jsou kompleto. Nevidím. Byla Volpa, byl tentokrát nahoře. A chtěl by mi tam osobně poděkovat na vršku věže. Vím, že už jsme to jednou zkoušeli, ale nefungovalo to. Neuvidíme. Nevypadá to tak. No to je skok důvěry, přesně ten potřebujem. Takže tohle není moc schovaný, ale jako kde je ten poslední úkol? Měl by být tady v hospodě očividně. Načtání. Jako přemýšlím, co by to mohlo mít, co to triggerne. Ale absolutně netuším, jo, to už jsme viděli. Tržba v trezoru, to je pěkný. Hej, ale já tady fakt nevidím, co tady mám. No to jsou zloději a lehké holky. La Volpe, kde pak seš ty, starý lišáku? Tak buď jsem za prvý tu misi přelídl někde v terénu. Co to je? Cech zloděj... Jak tu na... Já jsem debil, úkol zlodějů je přímo v Koloseu. Takže skočíme ještě rychle do Kolosea, kde uděláme ten poslední úkol a bude to. Ach jo. No to bylo, že to je jenom cech zlodějů, ty vole. Dvakrát fail na stejném místě. Musíš si nechat, že ten poštářek z Secret Lab takhle na hlavu je velmi, velmi příjemný. A já jsem ho neviděl pod tím vlčím úkolem, no. A to jsou normálně pěší, ty nepotřebujeme. A tady je jízdní kaco. Výborně. Necháme na pokoji, ať si lámu hlavu, co se tam kurně stalo. A proč neběžím teď k úkolu? Protože tady jsou na prodej nějaký věci.
Tak pojď sem kámo. Děkuji. Tak tady na vás pošlu svoje asasíno. Tak koloseum, že... nebo už jsem koupil koloseum. Tak to už skoro vypadá, že jsem jako koloseum koupil. Aha. Jakes, drobný failík, nevadí. Bylo by pěkný, kdyby zmizela ta značka jako... Hej, už to máš splněný. A kámo, co máš za problém? Will you grace an admirer with a performance? You have been an inspiration for many of us. Ježiš, mám další za fanoušky. Bez zraní. Ježiš, kvůli zraky, na co jsem se to zase přihlásil. To je ještě z té hry. Aspoň, že můžu takhle přistávat. No a když mi to ukázal, kam bych měl jít dál. Což je užitečný. To jsem se u předchozího závodu nevšiml, ale Ezio tady začíná dělat kikotiny. Neutrpě zranění, OK, tohle bude trošku náročnější. Ne, Ezio. Máme jít tudy. To je dobře, že nám to aspoň takhle ukazuje, kudy, že to máme jít. Tak. Já úplně nemůžu kouknout doleva naprava, ale jdu správně, nice. Protože pak by se mi stalo, že poběžím úplně někam jinam. Ezio, tohle bylo trošku zbytečný, tady radši nabereme čas, že poběžíme takhle. Jo, tady to je. Nahoru půjdem. Nice, výborně Ezio. Jako tohle je zajímavý úkol, tenhle se mi naopak líbí. Jak jsem dával, jak tam to byla sračka sračkoucí, tak tohle je moc pěkný na trasa, kudy běžet, jo? Prostě. Vyběhni si po koloseu. A fakt se mi líbilo, jak na první část je nejlepší použít ten padák. A tady mám to českou důvěry. Tohle byl moc pěkný závod, to se musí nechat. A je tady nějaký kaco na koni, kterýho bych mohl sundat. Mise zlodějů byly dokončeny. Výborně. Takže co budeme dělat příště? Příště asi si splníme úkoly těch vlčích doupat, aby jsme získali nejlepší zbroj ve hře. A pak asi se vrhledali se Kristýny. Až to budu mít hotový, tak nám zbývá už jenom hlavní linka, to dojedeme. A možná buď potom, nebo nějak mezi tím uděláme DLCčko zmizení Leonarda. Takže to nás bude čekat v budoucích epizodách. Samozřejmě třeba během týdne dvou se objeví i streamers, kdy budu prostě běhat po Římě a sbírat truličky, budu sbírat pírka a všechny tyhle kacoviny. Tak jo, díky za sledování v Polsku, Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se připojíte a u dalšího dá z vodka, asasína či úplně nějaké hry, zase nikdy. Aloha!